asi předposlední kategorii a to bude Spoon River. Pro? Čtyři hráči. Tady budou stát, nehnou ani brovou, budou akorát každý vyprávět svůj příběh, každý svůj vlastní. Ty příběhy spolu nebudou souviset, ale na konci uvidíte, že se sejdou. Že? Když pán budou. Když pán mu dá. Dá? Nepocitujte. Co dá? Pambu dá. Chlap by mě normálně uhnul, úplně jemně. No? Chlap by se pomluvil. Zase vy? Chlap by se omluvil. Dneska máme rovnoprávnost, abychom si rozuměli, ano? Stejně tak ona mohla vrazit do mě. Všimli jste si, že hází jenom ženy? Mě by zajímalo, proč teda? Protože chlapi mě rozumí. Chlapi už nemají. Tomuhle už je rozumí. Takže Spoon River na téma. Rozbouřená kytička. To byl čí nápad? Prosím, jestli se můžu zeptat. Já se nedivím, že se nehlásíte. Rozbouřená kytička. Zajímavý. Se podíváme, no. Rozbouřená kytička. Vždycky jsem chtěla být květinářkou. A povedlo se mi to. Navštěvoval jsem jeden takový hezký kurz. Je mi hrozně líto neplodných párů. Prostě to zkouší a nic. A já potom tady sedím a koukám, kterého oplodněného jim asi tak vyberu. Hraju si na osud. V mé praxi léčitele mám dlouholeté zkušenosti. Fungují přes televizi, iPod, iPad. I starý Nokia zvládám. Jsem blažená. Jako malou mě týrali. Pak jsem byla závislá. Nejdřív. Na myších. Hrozně mi chutnali. Takže ty myši jsem už nemusela jíst, protože jsem je viděla. Tak jsem začala brát drogy. Těch myší už bylo na mě moc, tak jsem to skončila v léčebně. Na seminářích se objevovali takový divný lidi. Pořád mluvili o neplodnosti, o bílých myškách. Nevím, co na to říct. Příčiny neplodnosti jsou různé. Někteří lidé příliš pijí. Někteří lidé příliš kouří. Někteří lidé příliš čekají. Někteří lidé nesouloží. Všechno fungovalo dobře, až do doby, co přišla kontrola z České obchodní inspekce a chtěli, abych jim to předvedl. Ale neměl jsem u sebe mobil. Tak mě poslali do léčebny. Jak se tam objevovali na těch seminářích ty divní lidi? Začala jsem být divná i já. Začala jsem vidět šílený kytky. Masožravky a ty masožravky žraly ty bílý myšky. A tam jsem ho poznala. Měl pokoj číslo 55, já 56, takže vždycky, když jsme vešli na toaletu, tak jsme se střetli. Měl podobné potíže jako já. Nevím teda, proč furt u sebe nosil telefony. Tam jsem jí potkal. Jsem na
na pokoji číslo 56. A ona byla na pokoji číslo 57. Ale on mě nechtěl. Pálem za růžu z 57. Ale já jsem se jednou převlíkla. Vzala jsem si blondětou paruku a zatáhla ho. Ne do 55. Ani do 46. Ale do kuchyňky. Chtěla jsem splodit dítě. A já patřím do té čtvrté skupiny. A doprovázím svoje klienty, kam potřebují. Minulý týden to byl klášter, tento týden léčebna. Dala jsem se na modlení. Paní doktorka byla velmi milá. Dovedla mě do kláštera, jenže pak jsem se zase musela vrátit do té blbý léčebny, kde se všichni párovali a já jsem nikoho neměla. Večer bývám hrozně unavená a ráda si udělám kafe. Miluju, když si vaří kafe. Máme zase další páreček a já pořád nic. Kuchyňce je furt narvá. Tak jsem se rozhodla, že to zkusím s ženskou. Moje chvíle nastala. Začala se jim vyprávět o těch bílých myškách a o těch divných kytkách, které je žerou. Ono jí to zaujalo. Zdálo se to jako dobrý nápad. Tak jsme to zkusili všude, jsme se obložili květinami, všude běhali okolo myšky a šli jsme na to. Dítě jsme nesplodili. Vod pro otis!